Dobrý den, ráda bych vás jménem společnosti Student Agency přivítala na cestě do Slunné Kranice. Jedeme do Azurového zálivu a dneškem vás budu provázet. Protože mám náš perfektní autobus. Vidíme tematicky žluto-červené sedačky. Můžu vám tady také nabídnout teplé nápoje, jako je káva, kapučína nebo horká čokoláda, nebo čaj s mlékem můžeme nabídnout. Samotná mléko. Samotné mléko. A času? Já třeba 25 stupňů. Máme tady 25 stupňů. Jsou tady 3 nebo 3. Bylo tady 3, už je to pohoda. Venku minus 10. Máme tady polohovatelné sedačky. To je sami tvrdé. Potom vám můžu nabídnout tedy na kanálech 1 až 8 různé hudební žánry. Můžu vám také nabídnout k zakoupení sušené maso a jiné pochoutky. Ještě řekni o Wi-Fi. Máme tady zdarma Wi-Fi, ale... A ti nevačkajte. A třídí odpad. Naše společnost třídí odpad a proto bych vás ráda požádala, abyste po vypití svých nápojů nijak nemačkali ani nijak jinak nedeformovali plastové klímky. Vyberuji si je odděleně. Tak, co byste si dál přáli vědět? Ještě se musím všichni připoutat taky. Je to Wi-Fi. Máme tady zdarma Wi-Fi, je to napsáno zvenku na autobuse. Můžete se všichni jako připojit, ale někdy je to dražší, jsme v zahraničí, tak jsme se to vypojili, ale samozřejmě je dobrý. Máme tady také nouzové východy